Dobrý den, vážení diváci. Další měsíc je za námi a je tu opět nový díl vašeho oblíbeného pořadu. Léto pomalu ale jistě končí a s nástupem nového školního roku dochází ke spuštění nového odbavovacího systému. Také nás čekají některé výrazné změny v linkovém vedení autobusů. A můžete se těšit i na nějaké akce v září. Vítejte při sledování Expressu. Legenda na kolejích je definitivně pryč. Nejstarší vlak Českých drah, nasazovaný do pravidelného provozu, tedy Žabotlam, dojezdil. 10. srpna byl jeho poslední provozní den, kdy jezdil na lince S41 ve zkrácené trase jen mezi Libní a Podbabou. O den později se vydal do Chomutova, kde byl uložen v depozitáři Národního technického muzea. Nemusíte se však bát, že byste ho už nikdy neviděli. České dráhy mají stále jednu muzejní jednotku v provozu schopném stavu, která je odstavena v Šumperku. Doufejme tedy, že se zase někdy do Prahy podívá. Od začátku září nastávají výrazné změny v tarifu pražské integrované dopravy. Spuštěn byl nový systém PIT lítačka, který umožňuje jednodušší nákup jízdenek. Například u řidičů příměstských autobusů můžete platit jízdné bezkontaktní platební kartou. Nová aplikace PIT lítačka, která nahradila PIT info, umožňuje nákup jízdenek pro jednotlivou jízdu přes mobilní telefon. To znamená, že na tarif PIT můžete nově jezdit i vlakem ze zastávek, ve kterých není instalován označovač. Předplatní jízdné už není nutné nahrávat na zelenou kartu lítačka, ale je možné jej mít i na bankovní kartě nebo na inkartě Českých drah. Kromě toho začaly platit i 75% slevy jízdného pro studenty a důchodce. Už v minulém díle jsme vám představili některé změny v linkovém vedení od začátku září. Tento seznam byl však ještě v průběhu srpna doplněn například o posílení kapacity linky 11 o víkendu nebo trvalé zřízení zastávky Vysočanská pro tramvaje ve směru Kolbenova. Zastávka Stejskalova byla zrušena a nahrazena novou zastávkou Libeňský zámek. Také vyjeli dvě nové minibusové linky v oblasti Radotína. 247 od nádraží Radotín na sídliště Zbraslav, která převzala vložené spoje 246. Druhá nová linka má číslo 248 a jezdí z nádraží Radotín do oblasti Viniček na sídliště Radotín a zpět. Obě nové linky provozuje dopravní podnik. Kromě toho byla posílena 102 mezi Kobylisy a Šimunkovou, 125 o víkendu jezdí každých 10 minut a 229 vedena vybranými spoji do nové zastávky sídliště Uhříněves a 157 z Uhříněvsi do Nupak zrušena. Zrušeny jsou i zastávky mezi Hřbitově pro autobusy a Červený dvůr. V září nás čekají i nějaké akce pořádané Ropidem. 8. září to bude regionální den v Čelákovicích, kde bude představena rekonstruovaná stanice. Mezi Prahou a Lysou nad Labem bude jezdit Žabotlam a také Bobina se starými patrovými vozy. Samozřejmě nebudou chybět historické autobusy z Čelákovic do Brandýsa nebo Přerova nad Labem. Dále 15. září bude pražský železniční den. Ten se však nebude konat jen na Smíchově, jako minulý rok, ale také v Uhříněvsi. Vypravena bude moderní elektrická jednotka Interpanter mezi Smíchovem a Říčany a také motorová jednotka RegioShark na vlečku Metrans v Uhříněvsi. Elektrické jednotky City Elephant zajistí exkurzi i na odstavné nádraží Jih. I při této akci pojedou nějaké historické autobusy, například do Výtopny Zdýchov, Království železnic nebo v okolí Uhříněvsi. Kromě stále uzavřených výstupů z některých stanic metra, proběhla také několika týdenní uzavírka výtahu do stanice Muzeum A. Přístup tam byl po celou dobu možný jen přes vstupní chodbou z trasy C nebo přes společný vestibul. A to je pro dnešní Express vše. Já vám děkuji, že ho sledujete a nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, odebírat a lajkovat. A u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!